Nikdy jsem ti nepsal, jen občas řeknu na tvá videa, ale mě se o tobě zdál sen. Nevím, proč jsme byli u tebe na party v bytě a ty jsi mi nabídl lajnu. Tak jen, že se žijí v hlavě 30letý holky. Co si o tom kurva myslíš? Lajnu. Na fotbal, ne? Na fotbal. Nějaká holka mi napsala, no byla jsem u tebe na bytě. Jo, teď mi napsala nějaká holka. No myslela jsem si, že jsem u tebe na bytě, ale nabídl jsi mi lajnu. Tak jen ať víš, že jsi v hlavě 30letý holky. A ty kurva. Co si jí to zdálo? Jo. Jako ne, že tu byla, a že se mi dám Já nevím, kolik jsem vajíček snímá, tak jsem vždycky většinou 3-4, ale musíme brát výrazy trošku víc. Tenhle chod bude extra náročný. Těšíte se? Tak co myslíte, kuchaři? Kámo, ty to držíš jak postižený člověk. Kámo, kdyby ty čel vzít kůdlo a podle tě do ksichtu. Víš, to je to úplně teče všude. Kámo, je to tasty. Je to tasty as fuck, man. Dobrý, to je za tři. Vem kudlo, Dominiku, okamžitě. Hej, poslední dobou mi trošku přijde, že žádlíš tady na Dominika, kámo. Od doby, co jsi tady, tak už si z něho nespustil oči, mi přijde. Nežárlím. Hej, kámo, že žádlí Dominiku? Jo, kámo, všichni jsme tě viděli. Dominiku, řekni mi, jak dneska moc žádlí. Ukaž, jak na tohle CV. Jak? Ne, ale jo, kámo, všichni jsme tě viděli. Pravda, není to pravda. Ne? Není. Tak se na mě pojď a řekni, že přísaháš. Přísahám. You got a friend in me. You got a friend in me. When the road looks rough ahead in your mind. From your nice warm bed, you just remember what your past said. Boy, you got a friend in me. Yeah, you got a friend in me. You got a friend in me. You got a friend in me. You got trouble. I got 'em too. There isn't anything I wouldn't do for you. We stick together. Rozhodli jsme se teď zavolat Dominiku, co budeme dělat. Takhle vysvětlím to. Voláme na inzerát, že si koupíme auto, ale že ho potřebujeme upravit pro mě speciálně. A možná zavolat na dodávku. Si potáhnu do konce života, kurva, vole, už to vám říkám. Nejde to nahoru tenhle? Jo, to je bylo on. Dobrý den, u telefonu František Netopil. Já jsem se chtěl zeptat, našel jsem inzerát na auto vaše, Mercedes-Benz. Jo. Chtěl jsem se zeptat, já jsem postižený a jakoby všechno hladí pojišťovna. Jenom potřebuji uvědět, že byste mi to dokázali zařídit. Měl bych tady pár věcí, já bych to auto od vás koupil, samozřejmě. Ale potřeboval bych, abyste mi dali menší volant do toho. Potom by jsem potřeboval měkčí pásy. A potřebuje by sem snížit víčko na nádrž, protože když tankuju, nebo potřebuju zabudovat stoličku do kufru třeba, jakoby, že bychom tam zabudovali. Myslíte, že by to šlo? Jo, to vůbec, to není problém. Jo, dobře, dobře. A ještě bych potřeboval pedály na pákovej systém. Jakoby, když byste to všechno udělal, pojišťovna to všechno uhradí, dáme na to fakturu normálně, všechno bude bez problémů. Myslíte, že by to šlo? No, určitě. Jo, a ještě otázku mám, prosím vás, a to auto je nerozbitný to auto? Já na to půjdu hned teď. Jo? No. Snížení toho víčka na nádrž. To jsem už říkal. Tak ještě něco, anebo kdy přijedete? Já přiletím na Koberce dneska. Jo, tak super. Tak se těším. Dobře, tak jo, za chvilku jsem tam. Poslouchej. Přijde ti normálně si dělat prdavole z postižených, ty buzeranty jede. Cože? Haló? Řekl jsem ti to asi jasně, ne, ty kokote jede. Já teď letím na Koberci, já neslyším. Dobrý, tak se měj, čuráku. Ahoj. Ty myslíš, že byl trošku, reálně, že ho to tak vyhrotilo? Jakože byl, ne, byl jenom, vole, trojitek. Extrémně vyhrocený. Extrémně, no, hroty. Ty vole, kámo, kdyby mi teď volal, už jsem ho bloknul, ale roti. Kurva. Hej, ale trošku jsem z něho dostal strach. Hej, jako upřímně nebudu lhát. Ten knedlík v tom, že za telefonem. Komu, a já, on jako, poslouchej ty buzeranty, on. Jako on, slyšíš?
Letím na kovec, nerozumím teď. První otázka, jak zvládám karanténu. Prostě nic moc, furt jsem doma. Nevím jak vy, ale je to fakt tragédie. Jo, a otázky nejsou úplně nějaký dobrý, takže to projedem příště. Tak doufám, že se vám tohle video líbilo, jestli se vám líbilo, dejte dát like, odběr, komentář, co se vám nevíc líbilo, dejte like, to je důležitý, lajky, tak zatím čus! Hej kámo, víš co nejvíc nechápu? Podívej se na Vláďovi boty a podívej se, co nám dá za papuče. A teď se dívej kámo, tady má nějakou sbírku, že jo, tato. A tady kámo jsem mu dal CDčko své. Dívej kámo. Tady, a i s věnováním. Ty vole. Popiči si zajebal.